Tak Dalibor Svrčina porazil v prvním kole v ITF na Neride Švýcara Nicolase Pariziu po setech 6-4, 6-2, tak jaký to byl zápas? Tak zápas určitě, jsem rád, že jsem vyhrál. Hrál jsem zápas po delší době, naposledy někdy na začátku října. Jsem určitě rád, že jsem vyhrál a budu se snažit zítra. Když se za tím zápasem ohlédneme, první set, velmi dobře jste do toho zápasu vstoupil, tak co k tomu říct? Tak určitě bál jsem se trošku předtím, ať nejsem nervózní trošku, první future tento rok. A určitě jsem nastoupil dobře, soupeř začal hodně kazit, nevím, jestli byl nervózní. Pak jsem ho breakl, měl jsem hned 3-0 a pak už jsem to docela dobře jako odpojával. Druhý set podobný vstup, ale soupeř poté snížil na 3-2, zatrnulo vám? Tak byl to úplně stejný, jako stejný průběh jak v prvním setu, takže jsem se furt soustřídil, bylo 3-2 servis, furt jsem se soustřídil na servis a na svoji hru na servu a viděl jsem, že soupeře můžu víckrát breaknout a pak už jsem si vlastně neprodal ani servis, breakl jsem ho a dotáhl jsem to do konce. A ten poslední game jste se potom docela tahali, byla tam znát na vaší straně nervozita? Poslední game, no ani ne, nebyl jsem nervózní úplně, soupeř už to pak jako začal střílet, takže soupeř jako to začal střílet, takže jsem byl všechno pod nohama a naštěstí jsem to dohrál. Vzhledem k té delší pauze, kterou jste zmínil, překvapilo vás třeba, že se vám do toho utkání po herní pauze podařilo tak dobře vstoupit? Tak měl jsem docela teď jako dost natrénováno, vrátil jsem se z kondičního soustředění, kde jsem taky trénoval a šel jsem s tím, jako, že musím dobře začít, ať soupeř nervózní a tak, a to se mi docela povedlo, takže jsem za to rád. Zítra vás ve druhém kole čeká Němec Torebko, tak co od toho zápasu očekáváte? Nevím tedy, jestli soupeře znáte. Tak soupeře znám jenom jako jméno a výsledky. Viděl jsem, že byl asi 180 na světě, hrál se všema dobrýma hráčima, hrál třeba se Zverevem, s Goffanem a takhle, takže určitě bude mít velké zkušenosti a budu si to snažit co nejvíc užít a co nejvíc uhrát. Když hrajete s takhle už zkušenějšími hráči, tak co si z těch zápasů můžete vy jako velmi mladý hráč vzít? Tak určitě ten jejich asi projev na kurtu a vlastně si můžu vzít prostě všechno, jak hrajou, jak se chovají na kurtu a ostatní.